vysílání se hlásí náš nový reportér Kazma. Má trému, je docela roztržitý. Určitě si na naše celebrity připravil pořádně vykutálenou rošťárnu. Máme tady legendu české superstar Samer Issa. Samere, já bych se vás chtěl zeptat, máte v budoucnu teďka v plánu nějaký nový album? Jak to vypadá s vašima písničkama? Samer tady dneska měl vystupovat, ale nakonec to nějakým způsobem nevyšlo. Vy nejste Samer Issa? Já nejsem. To není Issa? A tamhle je pan Rizer Ondřej Kepka z Arabely. Pane Rizere, můžu vám s dovolením poprosit o rozhovor krátký? A do čeho to bude? Je to Top Star magazín televize Prima. Ano. Já jsem z vás úplně vyklepaný, ještě vím, že učíte na vysoké škole, kde já jsem v životě nebyl, takže z toho jsem trošku ve stresu, takže můžeme skutečně. Nějaká skrytá kamera, že jo? Nebo nějaká soutěž, že jo? Ne, není skrytá, ona je tady. No a právě jsem se vás chtěl zeptat, jestli byste nemohl našeho kameramana Top Staru naučit točit, protože vím, že máte tu filmovou školu, že on je úplný poleno. A já myslím, že jako podle toho, jak se pohybuje tady nádherně, jak se tady pohupuje, víte, teď jsme nakloněni úplně. Já si myslím, že to je dokonalá práce, jako já k tomu nemám, co bych řekl. Na to, jestli se někdo bude dívat, tak se pozvrací, když se takhle pořád hýbe, ne? Ale ne, tak úplně ne. Já si myslím, že to je tak akorát na dnešní dobu. Pane Maxa, dneska jsme tady na charitativní akci. Něco jste popil, už koukám. No jo. Počkat, kolik se to vypil, pane Maxa? Skleničku, tak vidíte, že tam toho ještě dost. Ne? Ale neříkejte mi skleničku. Ano. Teď to z vás cítím. Ani se neptejte, co cítím já z vás. Teď to z vás jde jak z lihovaru. Já jsem nepil. Já jsem měl jednu skleničku, přiznávám. No ale z vás to teda opravdu táhne. Jako. Tak to ještě ze včerejška možná. No teda, ale tak to musela být velká kalba. Ale. Já jsem navoněnej š... Tento nepřeflák zjevně. Dámský, je to od přítelkyně Pučený. Takže akce to byla úžasná, jsem strašně rád, že jste se koukali. Děkuju vám všem, sledujte Top Star magazín, sledujte Kazmus, sledujte mě, všechno, mějte se hezky, nazdar, sakra. Omoc!